Výlet lodí. Trávit letní dovolenou na ostrově a neplout na žádné lodi? To by byl učiněný hřích. Na jižním pobřeží Kypru je spousta rybářských městeček i letovisek. Tato plavba vede kolem jihovýchodního pobřeží ostrova, kde jsou nejkrásnější pláže, romantické zálivy i dramaticky rozervaná skaliska. Zkrátka ideální kulisa pro koupání a šnorchlování v křišťálově průzračné vodě. Námořních výletů je na Kypru nepřeberné množství. Liší se zaměřením i délkou pobytu na moři. Stačí si jen vybrat. V každém případě výlet na lodi určitě stojí za to.